Než nebudete poslouchat čerty, tak půjdete do pekla. Tak se podívám, pojď na mě, pojď. Tak pavouci, no, pavouci tam jsou! Čertice, co nám do toho povídáš, člověče? Tak to nejeste. Dobře, dobře. Výborný. 300 let stará. 300 let stará. No, to je ale slivovice, ročí. Slivovice. Zase na mobilu. Proč si na mobilu? Já, promiňte ta. Já čekám na ty moje kamarády, až se přihlásej. A pak budeme online sledovat to vysílání, tu mikulášskou. No. Já v tom mám Wi-Fi-nu, aby jsme se mohli spojit s dětma. No? Aby nám fungovaly ty telefony. Telefony. Ale teď žádná Wi-Fi máte není, tady je peklo. Tady je, tady máme Wi-Fi. Tady je. Emoce a zážitky. www.densmission.cz